Ahoj, já vás vítám dneska ještě u další bedny a tohle to už je hot 20, není to ta 40, je to jiný automat. Nevěřím tomu, že by nám ta 40 něco dala, jelikož už nám dala fakt kotel. Tuhle tu hot 20 jsem nehel vůbec, tuším, možná že jednou, co si pamatuju. Taky zkusíme tak nějak zahrát teďka za víc, zkusím to za dvojku opět, za 40 do tisícovky, uvidíme, když nám to něco dá. Tak to necháme, třeba to i zvedneme, když nám to nedá, tak to snížíme a pojedeme za 20. Hnedka na první otočku 20, dokonce 4 pětky, pěkný. Pěkně melouný. Cože? 500? 600? Tak ten masakál. Hnedka na tři otočky. Talíř plus. Sedma. Tohle to platí hodně zajímavě. To se mi líbí. Další sedmičky. Pěkně, pěkně. A padělka. Pěkný. Tady škoda, že tam není melo. Celá řada, 260 za 2 kilka. Tak to jo. Tak to nechápu. Během 2 minut. Takhle je jandál. Takhle by to mělo vypadat. 6 se tam přelítlo. Tak pojď ještě. Nájemný je tady. 4 pětičky. Pěkně 7. Po kilku. 300. Další sedmičky taky lesne. Za 24, 6. A tohle to ještě k tomu. Tak jo, kde se tady malinkou pouzičku. Já zmyšlel jsem co s tím a 4 beru. Tak zkusíme ještě těch 5 otoček. To je to tam, měl jsem to nechat. Bylo by tak lepší. Ty krása. 480. To jsem to trošku po, ale nevadí. Necháme to tak. Teďka to zvedat nebudu. Už nám to tam blízko. Teď zkusím jednu otočku za kilec. Jen tak ze zlozvyku. Škoda. A dáme za ty 4 pětky teďka. Třeba dáme co střelí. Vínka 8 pětiček. Nevadí, vyhráli jsme pěknou částku, jsem spokojený. Pokud se vám videjko líbilo, můžete dát určitě like, odběr a uvidíme se u další jiný bedny. Mějte se, čau čau.